Stejně jako každý rok vyšla naše postupně se normalizující společnost do prvomájových průvodů. Vítáme vás, hurá! Ale je třeba stále pevně stát na stráži socialismu. Bude třeba vybojovat ještě mnohé bitvy o charakter naší společnosti. Objevily se totiž reakční pokusy bránit zavedení EET a zákazu kouření vybudováním takzvaných soukromých klubů, těchto novodobých doupat, dekadence a volnomyšlenkářství. Ty tomu říkám správnej mejdán. Státní bezpečnost pod vedením celní a finanční správy je ale na podobné pokusy dobře připravena. Jára, utíkejte! Tak jsou to tyhle ty tři okna. Půdní nástavba ze 70. roku. Veřejná bezpečnost ale vyslala všem reakcionářům jasný vzkaz, že pokusy destabilizovat socialismus obcházením zákonů trpět nebudeme. Každý si bude muset rozmyslet, jestli si z evidence tržeb bude dělat srandu. Měli jsme zahradní slavnost. Dva metráti řízků, bohatá tombola. A když jsme byli v nejlepším, přijde nějaký pán, abychom toho nechali. My z vás tu dekadenci vyženeme, hněďte sebou, tak rychle. Část justice se ovšem postavila na stranu reakčních sil a odmítá chápat důležitost politických procesů, jak správně kritizoval soudruh ministr Pelikán. Řekněme, že rozhodují o procesních otázkách a to je pro ně to hlavní, ale já opravdu těžko mohu mít jiné řešení, než to, že se ti soudci prostě musí ty věci naučit. Prostě ať žije 1. máj, přehlídka síly pracujícího lidu, tak si ho pěkně užijte, klidnou mysl.